Máme zde ukázku z Dekameronu, konkrétně ze čtvrtého příběhu prvního dne, který vyprávěl Dioneo. Pojďme se ho přečíst. Ačkoliv byl mnich převelice zaneprázněn zábavou a radostmi s touto dívkou, přece jen byl neustále ve střehu a ještě měl dojem, že zasechl nějaké šoupání Noama v dormitáři, přitiskl oko k malé škvírce a tu se dobře viděl opata, jak stojí a poslouchá. I bylo mu náravně dobře zřejmé, že opat zjistil, že v celé je děvče, což ho nadmíru zarmoutilo, neboť věděl, že ho za to stihne velký trest. Nicméně však nedal děvčeti své trápení nikterak najevo, mžikem všechno promyslil a hledá je nějakou spásonosnou myšlenku, připadl na novou lest, jež ho dovedla rovnou k žádanému cíli. Dělal tedy, jako by měl dojem, že byl s děvčetem už dost dlouho a řekl mu, půjdu se pohlédnout, jak by ses odtud dostala, aby tě nikdo nespatřil. Buď tedy proto tiše, dokud se nevrátím. Na to vyšel z cely, zavřel za sebou na klíč a odebral se k cele opatově. Když pak opatově odevzdával klíč, jak to dělal každý mnich, když šel ven, řekl mu, tváře se jakoby nic. Mesere, nemohl jsem dnes ráno přinést všechno dříví, které jsem dal nasekat, proto bych rád zašel s vaším svolením do lesa a přinesl je. Tak, jedná se o epický útvar, epika, a konkrétně o novelu, nebo o úryvek z novely a novela je žánr prozaický, vůbec téměř celý Dekameron je psán prózou, kromě několika milostných písní na konci každého dne je jedna, myslím, a je děj, nebo příběh je psán, kniha je psána R forma. K té novele, ještě bych se vrátil k novele, jedná se o krátký nebo středně dlouhý útvar, prozaický útvar, který děj zobrazuje realisticky, realistické zobrazení děje a většinou je s nějakým překvapivým obratem v závěru, velice nečekaný. Slohový postup, který převažuje, je vyprávěcí, což není nějak těžké odvalit, když se podíváte na slovesa, jsou to samá dějová slovesa. Mnich byl zaneprázněn, byl ve střehu, zaslechl, přitiskl oko a tak dále, samá dějová slovesa. A to má za následek samozřejmě rychlý spát je a kromě dějová slovesa, která jsme zmínili, kromě dějových sloves tím dokladem může být také přímá řeč, která se vyskytuje v té dolní části ukázky. Tady jedna přímá řeč, druhá přímá řeč. Dále si můžeme všimnout, že Boccaccio využívá poměrně složitá souvětí a nalezneme zde i přechodníky, třeba tváře se jakoby nic, nebo tady hledaje nějakou spásonosnou myšlenku. To jsou přechodníky. Dále s tím obsahem povídky novely souvisí, že zde vyskytuje náboženská terminologie. Obecně v Dekameronu můžeme najít nějaké třeba archaizmy nebo historizmy. A tady z náboženské terminologie, tak samozřejmě mnich, dále třeba dormitář,
Cela. A třeba opat. Takže náboženská terminologie a v souvislosti s tím, že tento a také množství jiných povídek Dekameronu jsou příběhy milostnými, tak v souvislosti s tím často využívá Boccaccio různé eufemizmy. Eufemizmy. A tady hnedka na začátku. Ačkoliv byl mnich, a teď to řekl, tak zaneprázněn zábavou a radostmi s touto dívkou. Zaneprázněn zábavou a radostmi. Tak. No. Dílo bylo napsáno asi v polovině 14. století, čili v období renesance. Takže se zaměřuje se na člověka, zaměřuje se na člověka a na taková prostě světská témata, takže světská témata, církev je kritizována, kritika církve a detabuizace. To znamená mnohdy témata erotického charakteru, proto Decameron je někdy nazýván knihou krve a rozkoše. Decameron nazývá kniha krve a rozkoše. Kniha krve a rozkoše. A s renesancí souvisí také, a to už jsme zmiňovali, realistické zobrazení děje. Říkali jsme, že dílo bylo napsáno v polovině 14. století a to je právě období, kdy ve Florencii, ale i v ostatních městech Evropy zuřila morová epidemie 1348. Si pamatujete z dějepisu morová epidemie. Zasáhla tady i Florencii, kde žil Boccaccio a kniha byla napsána právě v tomto období a její hlavní funkcí je právě pobavení a rozptýlení v těchto těžkých časech. Takže pobavení a rozptýlení v těžkých časech a zároveň je kniha velice ironickou kritikou soudové společnosti kritika soudobých mravů a mnoho z povídek také nese nějaké ponaučení. Když bychom se podívali na kompozici díla, tak musíme zmínit pojem rámcová novela je ten obalující příběh, který se právě taky odehrává v tom období kolem roku 1348, kdy zuří morová epidemie a odehrává se právě zpočátku ve Florencii, kde sedm dívek a tři chlapci se rozhodnou právě utéct z Florencie, aby se jich nedotkla ta morová epidemie, vydávají se na venkovské sídlo a poté si vypráví vždycky odpoledne, každý z nich vypráví jeden příběh, takže každý z nich jeden příběh, dohromady 10 příběhů každý den a dohromady těch dnů, kdy se vypráví příběhy 10, takže 10 dnů a každý den 10 příběhů. Každý den se z příběhu dohromady tedy 100 novel. 100 novel. Dohromady tedy obsahuje Decameron 100 novel. Z toho je odvozen i ten název Decameron, deka jako 10 a hemera znamená den. Mohli bychom vyjmenovat možná ty
Dívky se jmenovaly Pampinea, Fiametta, Filomena, Emilia, Laureta, Neifílie, Elisa a chlapci byli Pamfilo, Filostrato a Dioneo. Každý den volí svého krále nebo královnu, a ten pak rozhoduje, který, nebo jaký bude námět těch příběhů, jaké bude téma. A to téma bylo první den, první a devátý den bylo téma libovolné a z těch ostatních můžeme některé aspoň jmenovat, třeba o lidech, jejichž láska vzala třeba šťastný konec, nebo naopak nešťastný konec, o lidech, které stihly různé nehody, ale nakonec to s nimi dobře dopadlo, o šprýmech, které tropí denně žena muži či muž ženě, anebo muž jeden druhému, a tak dále. A obecně kdybychom měli se podívat na náměty příběhů, tak zjistíme, že takovým úplně nejčastějším tématem je láska a dále různé lidské vlastnosti, a to jak dobré, tak špatné, třeba závist, nenávist, samozřejmě mnoho dalších. No. Když jsme mluvili o tom, že je tady 100 příběhů, tak aspoň bychom mohli stručně pohořit o některém z nich a asi úplně nejlépe, když pohoříme o tom, který byl v ukázce. Je to příběh, kdy jeden mnich uvidí, potká se venku s dívkou, vezme si ji do své cely a pak si s ní radostně užívá. Ovšem zaregistruje, a to jsme právě slyšeli v ukázce, prostě si všimne, že ho zaslechne, že ho pozoruje mnich a ví, že ho čeká velký trest. A tak to narafičí tak, že dá klíč od své cely tomu opatovi, který ho zaslechl, a jde ven, jakože na dřevo. Potom opat se jde podívat do oné cely a tu dívku tam uvidí a to nějak to s ním pohne a taky se s ním pomiluje prostě. A potom, když chce opat mnicha potrestat, tak už nemůže, protože se provinil stejným způsobem. Tak to byl aspoň tedy jeden z příběhů. Já bych se stručně chtěl pohovořit o autorovi této knize, kterým je Giovanni Boccaccio. Žil tedy ve 14. století a byl to italský renesanční básník a samozřejmě novelista. Byl to syn florenského kupce a ve Florenci vůbec prožil většinu života. V Neapoli vystudoval práva a už mládí začal psát různé příběhy s milostnou tematikou a potom během života značně cestoval, většinou za různými diplomatickými účely. Diplomacie. Z jeho děl můžeme jmenovat například Život Dantův, které je tady samozřejmě o životě Danta Alighieriho. On byl velkým obdivovatelem tohoto spisovatele a Boccaccio je také ten, který vymyslel název Božská komedie, nebo respektive Dante Alighieri svůj epos pojmenoval pouze komedie a Boccaccio k tomu přidal přídomek Božská. Z jeho ostatních děl můžeme jmenovat ještě třeba Fiesolské nymfy. To je první pastýřský epos v italské literatuře, tím je to asi zajímavé. Dále třeba román Fiametta, který se jmenuje právě stejně jako jedna z těch dívek v Decameronu. Milostná vidina. Dále třeba o příbězích slavných mužů a tak dále.
Ve svých dílech kritizoval církev, to je vidět i v tom Dekameronu, a proto byli právě ten Dekameron církví odsouzen. Církví byl Dekameron odsouzen, byl zakázán na Tridentském koncilu. Potom proti jeho oblibě se bojoval nějakým vydáním, které bylo velice značně upravené římským inkvizitorem. Ale v dnešní době je Dekameron díky své aktuálnosti značně oblíbený a byl několikrát zfilmován, například z těch slavnějších adaptací. To je film italského režiséra Pasoliniho. Nevím, jestli to píše přesně takto. Režisér Pasolini. Dílem Dekameron se inspiroval velké množství dalších spisovatelů a úplně nejvýznam, který s ním inspiroval asi nejvíc, byl Chaucer ve svém díle povídky Canterburské. Kde je ten zase takový ten podobný rámcový příběh, poutníci vyprávějící z příběhy a tak dále. Ale mnoho dalších příběhů se inspiroval třeba jednotlivými novelami. Byl to třeba Lope de Vega, Molière v některých svých dramatech, nebo dokonce i Shakespeare, myslím, zrovna komedie, Konec dobrý, všechno dobré. Úplně poslední poznámku, takovou už jenom drobnou, by byly české překlady. České překlady, no, první částečný překlad, jenom několika novel provedl už Hynek z Poděbrad, syn krále Jiříka z Poděbrad. Nedlouho potom, co byl Dekameron napsán vlastně. Ale další zájem o Dekameron nastal až koncem 19. století u nás, kdy byla potom přeložena kompletně.